Tortezo. Ale kurva, takhle se tady píkuje. Ale dobrý, já vidím, jak se teleportou, ty píčo! Téčko, no. To je bomba. Ukáž? Fakt tam je Josef? Běž do prdele, žerty, ty jsi mrtvej příště. Granát! No dobrý, vole. Já zůstanu, vole, bez práce, bude to snažší, ten Můžeš bydlet pod mostem. No ty bezděláci se nemají tak špatně a prostě za poslední peníze odjedu do Prahy, budu žebrat někde, vole. Vydělávají stejně jak víc, vole, než půlka lidí, co normálně vydělává. Žije tu někdo. On se vrátil. Ne, nevrátil. Ježiš, neříkej, že odešel Tomáš, ty píčo. Tady půjde. Tady. Je za dveřma, to je prostě... Barbo. Dragon Breath. Fireball. Dáš ty talíře rozstřelovat. No tak to je hlavně, že se dají. Ty kundo cigánská, já ho vidím, doslova to bere, pojď sem, pojď, dám ti pěstí, pojď sem kundo. Kde seš, vole? Pojď sem. Píčo, pojď sem, vole. Kámo, kam to neseš, vole, děvko jedna černá, vole. Dej to sem. Ty, rychle, kurva! Já jsem nic nechtěl. Absolutní. Hádej, co jsem dostal. Ban. Genesis. Cože? Turista vymrdanej. Za mnou! Hey Blue, can you fucking kill yourself? Stupid Mongol. Anna de Marx. Fanboy sex. Box. Pouští myšíčko. Všem dám hlavu. No žerty, ty jsi fakt zbytečný. Nedá píču, bomba je Co někde. zbytečná zasraná! Ty seš čurák, ty vole. No tak hoši. Aha. Jdi tam nahoru. Tam je Hunter, já tam nechci. Já vím, vylez tam. Já ho si zastřelím. Snaž se, píčo! V moment se ohlídne pryč na něj vykne ten pípař, ano. Vykne ten vypař. Řekne na něj pípař. Co jsem řekl? Kámo. No one tapuje teammate? To je debil. Objetivo a la vista. Kde pak jste? Tady. Absolutně. Uhni! To je kokot. Nemá zvěru. Aha. Protože není v peli. Hej, ale negr, kam koukáš, teď je pod tebou doslova! Green, your mother, retard! Your mother is calling you, Green, retard! Takhle jo. Hej, ale proč dostanu já? Proč dostanu já, když střílíš potom druhým retardový?
Rašu, jsou 3, nebojím se jich. Jsou tady 2 ale. Já jsem Kde? to jen řekl, vole, já. Ne, já jsem stupid. Jo, dobrý. Ty zmrde! Ano, všichni víš, co to znamená, vole. Ne, poslední. Ten je můj. Ne, to je můj. Ne. Ne! Ty kundy. Kde? Já ti nebu, ty kundu jedna. Vy to prohrajete. Já vám najebu. Tak dobrý, ale tahle ta hra... Záda. Jebe, já už jsem pičo mrtka skurvená. Jebe, já už jsem vůbec na téčko. Mrtka skurvená, protože vůbec na téčko. On je prostě tak blbý, až mu to vyjde, vole. Planting mid? Aha. Malingu. Jo. Počkej. Ty vybral polovu. Mám no, protože mám Logitech G203 Pro Digigaming. Já mám doslova kancelář. Aha. Zabij toho chuligána. On horí. Představ si, že máš krásný sen o tom, jak jsi v levandulovém poli. Nádherně se spinkáš. A jenom ti přijde nějaká zrzavá krysa. Začne dělat. Jak by byl život krásný. Vykoukni mrtko, kurva. On nechce. On je tam hezký. Třeba na On je tam jak... A, už vykoukal. Dender. Jak to, že nemáš ban? Já to Jerry, hrdám. ty jsi úplně vyjebaný. Dobrý, jak na to, já jsem kokot. Vidíme. Mě došly náboje! Dobrý.